den, u středočeských novin vás vítá Markéta Pospíšilová. Jsem ráda, že se díváte i dnes. Středočeští radní schválili navýšení celkového objemu peněžních prostředků na podporu projektu Obědy do škol. Cílem je zabezpečit bezplatné stravování pro děti ve věku od 2 do 26 let, kterým jejich rodinná finanční situace nedovoluje zajistit si školní obědy. Projekt Obědy do škol bude ve Středočeském kraji pokračovat i v následujícím pololetí. Děti, které pochází z rodin, kterým finanční situace nedovoluje zajistit školní obědy, tak mají díky podpoře Středočeského kraje a Ministerstva práce a sociálních věcí, které projekt zastřešuje, možnost bezplatného školního stravování. Krajští radní zároveň schválili navýšení celkového objemu peněžních prostředků pro příspěvkové organizace z 3,98 milionů na 6,2 milionů korun. Je tam v tuto chvíli zapojeno 26 krajských škol a 84 nekrajských škol. U těch nekrajských to je ještě dalších téměř 9 milionů korun a v současné době máme už podpořeno zhruba 850 dětí a ta podpora bude pokračovat nejenom ve druhém pololetí, ale samozřejmě i v dalších školních letech. Díky projektu dochází ke zlepšování podmínek pro řádný průběh školní docházky žáků a zároveň se tím snižuje riziko případného sociálního vyloučení. Myslím si, že to má smysl, protože opravdu některé děti jako nemají na to nebo jejich rodiče, aby si ty obědy dovolili. Myslím si, že to velký smysl má, aby se najedli společně se svými spolužáky za prvé kvůli výživě a za druhé i kvůli tomu, aby byli nevyčleněni z toho kolektivu. Pokračování projektu a navýšení celkového objemu peněz vítá i opoziční radní Robert Bezděk. Částka je podle něj v tuto chvíli přiměřená a projekt plně podporuje. Přímě řečeno, já nejsem příliš šťastný s principem tom projektu, byl bych velice rád, pokud by takový projekt vůbec neexistoval, aby prostě neexistovaly zde děti, kteří trpí materiální nebo potravinou privací, ale žijeme ve světě, který není zcela perfektní a tomu se musíme přizpůsobit. Nárok na bezplatné stravování mají děti, kdy jejich rodina pobírá dávky v hmotné nouzi nebo se ocitla v nepříznivé finanční situaci. Řeší se to vždycky přes ředitele té dané školy, podávají to té školy vlastně najednou na krajský úřad. Některé školy třeba nemají žádného studenta, některé školy mají jednotky, některé jich mají třeba víc a musí splňovat všechny ty podmínky. Oni jsou různě nastavené, jsou to vlastně nízkopříjmové domácnosti a je to tam nastaveno podpora od těch dětí od školního věku, vlastně předškolního. Až teoreticky do 26 let. Projekt je financován z operačního programu Zaměstnanost Plus Ministerstva práce a sociálních věcí, který čerpá prostředky z Evropské unie. Celková částka vyčleněná na podporu obědů do škol na školní roky 2023-2024 a 2024-2025 činí necelých 25,2 milionů korun. Ondřej Švec, Televize Praha. Uranový důl Bitýs na Příbramsku se dočká kompletní rekonstrukce. Středočeský kraj chystá vznik nové expozice. Rada už odsouhlasila vyhlášení veřejné zakázky na dodavatele stavebních prací. Ta je předběžně vyčíslena na necelých 26 milionů korun. Dokončení rekonstrukce a otevření nové expozice pro veřejnost je plánováno začátkem roku 2026. Uranový důl Bitýs na Příbramsku oblékne nový kabátek. Shodli se na tom radní Středočeského kraje s vedením Hornického muzea v Příbrami. Naším cílem je záchrana tohoto jedinečného průmyslového areálu a vybudování expozice ve stylu posledního pracovního dne se zapojením interaktivních a multimediálních prvků. Součástí rekonstrukce je celková obnova budovy turbokompresorovny, vybudování návštěvnického zázemí i zázemí pro zaměstnance, pokladny, prodejny suvenýrů, oprava příjezdové komunikace a vybudování parkoviště pro návštěvníky. Rekonstrukce přispěje k tomu, že pro příští generace zachráníme jeden z posledních, aspoň z části dochovaných uranových dolů na našem území, šachtu číslo 11A Bitýs, která se zapsala nejenom do našich dějin, ale i do mezinárodního kontextu hornictví. A sice v tom slova smyslu, že zde v této lokalitě se vytěžilo obrovské množství uranu, konkrétně z příbramského uranového ložiska, to bylo celkem 36% v rámci československé těžby. Bitýs je svou hloubkou více než 1500 metrů třetím nejhlubším dolem v Čechách a fungoval mezi lety 1955 až 1991. Tyto významné historické události zde dokládají
unikátní těžní stroje zde ve strojovně, vedle v turbokompresorovně, turbokompresory. Dochovala se zde 32 metrů vysoká těžní věž, zbytky vodního hospodářství a tak dále. A to jsou všechno hmatatelné doklady, které přibližují mezinárodní význam šachty 11A Bitis. Hornické muzeum Příbram patří mezi nejnavštěvovanější muzea ve Středočeském kraji. V letošním roce bude vůbec nejnavštěvovanější, pravidelně přesahuje roční návštěvnost 100 000 návštěvníků a vybudování této expozice opět zvýší atraktivitu tohoto muzea a věřím, že si do něj najdou noví návštěvníci opět cestu. Příbramské uranové ložisko nás zařadilo mezi hlavní těžaře uranu na světě. Jeho historie však spojena i se zneužitím práce politických vězňů komunistického režimu 50. let. Pro televizi Praha Veronika Kuželková. Střední zdravotnická škola v Berouně získala novou učebnu pro praktickou výuku přírodních věd. Za ni Středočeský kraj a Ministerstvo pro místní rozvoj zaplatili celkem přes 4,2 milionu korun. Škola pak pro budoucí zdravotníky získala také moderní pomůcky pro praktickou výuku. Kompletně vybavenou učebnu odborného výcviku s moderními pomůckami získala Střední zdravotnická škola v Berouně. Ministerstvo pro místní rozvoj spolu se Středočeským krajem tak pokračují v modernizaci odborného vzdělávání. Byla vybavena laboratoř pro fyziku, chemii, elektro. Je to zejména z toho důvodu, že tady je i odbor zdravotnické liceum, kde se předpokládá přestup na vysokou školu. Obor zdravotnické liceum střední škola otevřela před 4 roky. Laboratoř pro výuku přírodních věd v praxi ale studentům dosud chyběla. Je to pro ně důležité, protože oni hledají, kam budou směřovat, jakou vysokou školu budou studovat. Takže si potřebují zkusit, jestli tedy pro ně je fyzika ten směr, třeba jako radiologie, nebo jestli jejich směr je opravdu ta medicína, která většinou bývá původní, ale v průběhu studia se to třeba i mění na fyzioterapii, nebo právě, že studují biomedicínské obory a podobně. Můžeme používat mikroskopy, ověřovat si chemické reakce, dělat různý pokusy, díky tomu vlastně poznáme, jak to funguje v reálu a nebudeme to vidět jenom na papíře. My jsme se připravovali samozapalovací směs, kdy využijeme manganes tandraselný, který rozetřeme v misce pro zvětšení jeho povrchu a dále přikápneme glycerol. A při tomto přikápnutí se má zapálit směs. Je to exotermická reakce, při které dochází k uvolňování tepla a díky tomu se vlastně ta směs zapálí. Plně vybavená laboratoř vyšla na více než 4 miliony 200 tisíc korun. Druhou část dotačního projektu s názvem Inovace pak Berounská zdravotnická škola využila na nákup speciálních figurín. Na nich si budoucí zdravotníci mají cvičit ošetřovatelské metody nebo první pomoc. Při té výuce mohou studenti používat opravdu jako pomůcky, které simulují tu praxi skoro dokonale. Že je to opravdu úplně něco jiného, než když vám to někdo jenom přednáší, než když se díváte na obrázky nebo na nějaká videa, ale tady se to můžete fakticky zkusit. Figurína, kterou vy tady vlastně vidíte, tak slouží k nácviku kardiopulmonální resuscitace. Je schopná se připojit bezdrátově na tablet, kdy studenti mají vizuální kontrolu a má zpětnou vazbu, jestli vlastně ten nácvik se naučili správně, jestli provádí dobrou míru komprese, jestli mají dobrou frekvenci za tu minutu. Náklady na celkem 6 figurín v hodnotě přes 2 miliony 61 tisíc korun uhradil Středočeský kraj ze svého rozpočtu. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Odlož mobil v knihovně. To je společný projekt Středočeského kraje a neziskové organizace ASECOL. Jeho smyslem je rozšíření povědomí o třídění vysloužilého drobného elektrozařízení. Míra znovu využitelnosti materiálu, které elektroodpad obsahuje, je totiž velmi vysoká. Zapojit se do projektu můžete do začátku dubna. Téměř každý z nás má doma starý nebo již nefunkční telefon či tablet, který leží ladem. Proto tu máme projekt s názvem Odlož mobil v knihovně. Ten má právě za cíl rozšířit povědomí o třídění drobných elektrozařízení prostřednictvím soutěže a podpořit tak obecní knihovny. My jsme společně se společností ASECOL připravili soutěž jak pro občany, tak vlastně i pro knihovny a má vést občany k tomu, aby více třídili drobné elektrospotřebiče, jako jsou telefony, tablety. Nazbírané vysloužilé
telefony budou putovat do neziskové společnosti Remobil, která za každý odevzdaný mobilní telefon přispěje částkou 10 korun na aktivity Jedličkova ústavu a škol. Mobily budou odborně rozebrány a zrecyklovány, případně využity na náhradní díly. 100 gramů je průměrná váha mobilního telefonu a jeho recyklací ušetříme 1000x víc surovin potřebných na jeho výrobu. V České republice se těchto odpadních mobilů nachází kolem 12 milionů. My to děláme poprvé ve středních Čechách s tím, že zatím se nám přihlásilo necelých 100 knihoven, což si myslím, že je skvělé číslo, takže občané můžou opravdu tu síť, mají širokou, kam můžou ty telefony odkládat a doufám, že jich budeme mít co nejvíc. Mně se ten projekt moc líbí a když jsem dostal informaci o tom, že bychom se mohli zapojit do tohoto projektu, tak jsem i hned souhlasil a i hned jsme se vlastně zapojili. To rozšíření povědomí o tom, že i tato drobná elektronika se dá vlastně vytřídit, zrecyklovat, něco s tím udělat dál, z čehož bude nějaký prospěch, než že to bude někde v šuplíku nebo nedej bože potom ve směsném odpadu, tak mně tato myšlenka připadá velmi, velmi správná, dobrá, takže jsme to rádi podpořili. Drobné elektro můžeme do knihoven nosit až do 1. dubna příštího roku. Veškeré informace této akce jsou dostupné na www.odlužmobil.cz. Pro televizi Praha Veronika Kuželková. Desetiminutovka vyhrazená pro střední Čechy dospěla ke svému konci. Já vám děkuji za pozornost a za týden opět na viděnou.